středu 3. dubna 2019 byla v obci Vysoká nad Labem uspořádána vzpomínková akce na památku 75. výročí seskoku paravýsadku Barium. Za doprovodu kapely města Hradce Králové došel průvod účastníků na místní hřbitov v pamětní desce, kde proběhl pietní akt položení věnců a kytic. Prosím teď, aby kdo má věnce, květinu nebo podobně, aby položil zde v této pamětní desce. Věruška prostě věděla, že tohle nesmí říct, maminka jí mačkala ruku a Věruška nic neřekla, díky tomu asi tady je, protože tehdy by asi celou rodinu hnedka zlikvidovali. A věřte, že v Náměšti nad Oslavou si hodně jeho památky vážíme. A nikdy hrob, kde jsou uloženy ostatky majorovi, tak nikdy nezůstane bez kytičky.